Že my jsme tam měli starého trenéra, který teda mi moc šanci nedával a právě po výměně trenéra jsem dostala šanci a teďka pravidelně hrají, takže za to jsem ráda. Jenom bohužel jako týmově se nám úplně nedaří, ale jsem ráda, že já hraju a i Andy se vlastně daří, takže teďka je to dobrý. Jo, tak jsem velice ráda, že tam máme jako Andy, že jsme tam spolu dvě Češky a já jsem jenom ráda, že to tam Andy teďka začalo padat, protože na začátku sezóny třeba, když hrála dobře, tak ty góly nepadaly, takže jsem ráda, že teďka vlastně padají a jako útočnice prostě potřebuje čísla, takže jsem za ní moc ráda. Očekávám velice kvalitní utkání. Myslím, že Portugalky už na mistrovství světa ukázaly, že jsou velice kvalitní tým. Takže myslím, že to bude těžký zápas a doufám, že my teda se z toho zhostíme dobře a že vyhrajeme a hlavně, že předvedeme dobrou hru. Myslím si, že určitě musíme být pozorné v obraně, musíme dobře vyplňovat prostory, protože jak říkáš, tak oni jsou velice dobře technicky na tom, takže určitě je dobrá defenziva a pak musíme být silné po zisku míče, musíme mít rychlý přechod a být kvalitní a nestrácet právě ty míče, když získáme, takže to si myslím, že na ně může platit.